Červený kříž je tradičním partnerem pro podporu dárcovství krve, bezúplatného dárcovství krve. A protože jsme se s paní primářkou shodli na tom, že je potřeba oslovit zvláště mladší generaci dárců, to znamená získávat nové prvodárce, kteří by začali dávat krev a potom ji průběžně po svůj produktivní život dávali, tak jsme vymysleli, že se tedy zaměříme právě na tuto skupinu. A aby to bylo efektivní a účinné, tak nás napadlo, a v tom je jakoby ta naše zásluha, oslovit dobrovolníky, studenty z Univerzity Palackého, potom se přidali i studenti dalších vysokých škol a v podstatě s těmito mladými, velice kreativními lidmi, ještě nezatíženými různými předsudky a špatnými pracovními návyky a podobně, jsme začali pracovat na v podstatě nové, zcela kreativní kampani speciálně zaměřené na mladé. A protože v rámci této skupiny jsou lidé různých odborností, nejenom zdravotníci, budoucí pedagogové, ale také třeba filmaři, režiséři, dramaterapeuté a podobně, tak jeden z těch prvních počinů, který za chviličku budete moci vidět, bylo natočení propagačního spotu na podporu dárcovství krve. Od samého začátku až do konce tu realizaci dělali tedy naši dobrovolníci z týmu Pomáháme pomáhat, což je speciální projekt v rámci Červeného kříže na podporu právě dárcovství krve. Ten spot byl natočen v květnu letošního roku. Jeho výroba trvala zhruba 6 měsíců. Tak dlouho, protože jsme museli hodně pracovat ve studiu, je tam spousta počítačových triků, takže ta práce byla velmi složitá a dlouhá. A samozřejmě, protože všichni ti tvůrci pracovali bezplatně, bez nároku na honorář, tak museli občas odbíhat ke své práci, která je případně živý, to znamená tam, kde jsme měli pronajaté vybavení. Ten spot třeba pro prezentaci. Daruj krev, zachráníš život. Tak, já bych se vás ráda zeptala na první dojem, když jste viděl teďka v přímém přenosu ten klip. No tak jednak už to těžko může být první dojem, že jsem ho viděl během toho, když ten klip vznikal. A když jsem ho viděl tehdy poprvé, tak, jak už jsem říkal, je to věc, která každá osloví, protože je tam vlastně celá jasně ten obraz, jak vlastně ta krev od těch dárců budoucích proudí krevním oběhem k tomu, kdo ji potřebuje. A myslíte si, že díky tomu klipu bude více dárců krve? Že to přitáhne nové mladé lidi? Tak kdybych si to nemyslel, tak bych se na ně ani nešel podívat. Samozřejmě si myslím, že ano, protože lidé potřebují nějaká jednoduchá sdělení, jasná sdělení. Toto je jasné sdělení, že je potřeba krev a že to může někomu zachránit život, takže si myslím, že určitě to přispěje ke zvýšení počtu nových dárců. Já si chtěla zeptat na tvůj dojem dneska, z dneška. Byl to takový velký den, tak jaké máš z toho dojmy, pocity teďka? No mám konečně pocity, že to všechno, co jsme vytvořili, a ten čas, který jsme tomu věnovali, to úsilí, to přesvědčení, se začíná dostávat na venek a myslím si, že je právě tento den dost veliký k tomu, aby přišli noví dárci a aby se tomu spotu dařilo. A co bylo pro tebe nejtěžší za celou tu dobu? Pro mě to nebylo asi složité vás vést, protože vy jste úžasný a kreativní tým, všichni, jak vás tady mám. A nejtěžší, asi si nevzpomenu žádnou chvilku, která by pro mě byla vyloženě nějak nepříjemná, těžká a řekla bych si, jako, že teď už ne. Myslím si, že to všechno proběhlo tak, jak mělo. Dobrý tým, tak se dá všechno. Tak
jelikož my už jsme se to pouštěli vlastně před měsícem, takže já už jsem to viděl asi snad po 50. postý možná. Takže, ale zase to byl trošku jiný zážitek tím, že tady bylo spoustu lidí a že jsem viděl pozitivní reakce, tak pak má člověk pocit takový zarostlíční, že ta práce, tu energii, kterou do toho vložil, tak to nepřišlo vniveč, ale mělo to nějaký smysl. No, já to nemám jak doplnit, my jsme to opravdu viděli už tolikrát, že už to vlastně. A co bylo nejtěžší na celé té situaci, na celé od začátku toho klipu až po teďka, po tu prezentaci, co bylo nejhorší, nejtěžší? No, já spíš bych mluvil o té první části, kdy my jsme vlastně záněli ten kompars, tu techniku, dávali jsme dokupy veškeré ty organizační záležitosti, tak tam se hlavně spolíhalo na ty lidi, protože tam vlastně jsme potřebovali, aby ta ulice byla úplně zaplněná, aby tam opravdu bylo vidět, že ta ulice žije. Takže my jsme do poslední chvíle, než jsme začali to natáčení, trnuli, kolik přijde lidí a nakonec teda se to vyplnilo jakž takž, takže těch lidí přišlo dost a pak to spadlo, no. Takže to bylo pro mě třeba osobně takový to jsem to nejvíc bál, no. Pak té druhé části, kdy jsme se zpracovávali, tak to už tady spíš dělal Honza Látal, tak to asi řekl spíš on. No já musím říct, že vlastně na tu otázku, že to všechno probíhalo prostě bez problémů a vlastně nebyl tam žádný zádrhel, na kterém bychom se zasekli něco, co by nás jako zpomalilo, bylo to všechno bez problémů. A třeba nějaká vtipná historka? Nepadá, tak my jsme se třeba naučili během toho stříhání mluvit pospátku, jako my, když jsme se u toho nudili, tak my právě jsme... Jo, a řekli byste něco? No klidně řekneme cokoliv. Tak řekněte něco. Tak mě musíš něco dát. Tak, nevím, tak něco popřij pospátku tomu klipu, nějakou myšlenku. Jako zase větu větu nedám, těžké slovo. On je to mnohem lepší než já právě, ne, Máro, dej. Tak hodně dárců nových, hodně nových dárců. Usrát, Chýbon, Jendoch.